Halo, tady linka 112. Co potřebujete? Uvízla jsem na přejezdu. Číslo P1. Ano, rozumím. Zavolám strojvedoucímu, aby zastavil. Mnohokrát vám děkuji. Naschledanou. Radši odeběhnu. Co kdyby to ten vlak přece jenom nedobrzdil? Haló, tady strojvedoucí vlaku čísla 60197. Co potřebujete? Dobrý den. Tady linka 112. Zastavte prosím před přejezdem číslo P1. Stojí tam auto. Děkuji. Dobře, před přejezdem P1 zastavím. Naschledanou.